tak my vás vítáme u prvního dílu Minecraftu čarovnýho, akorát 1.5.1. No, já jsem to měl před chvilkou rozehrané, ale kámoš přišel do pokoje a bouchl dveřema. Dělal blbosti. Kruci, no, my tady máme kruci. Tohle není dobrý. Zvá kruci. Fixet. Já jsem se zrovna nechtěl objevit ve vodě, ale nebo já mám... Jsme jenom no jednou tady ten Pixar není. No, musíme vykutat. A já si asi dám den. Promiňte, že podvádím s denem, a krucem tam je spider, ale prostě já potřebuji den. A byl spider, ne. Tam něco je. To je možná to, jak jsem musel se zabít kvůli tomu kámošovi. Prostě tihle plouci mě fakt se. Le! Srta! Kde je ten smrad? Fakt, hej, tihle plouci mi se. Tohle, bude se mi to lagovat asi, protože mi se prostě tohle laguje. Takže, víte, jak vidíte, já mám, nemám prostě koupený Minecraft, jsem varezák. Ale když máte varez a nemáte koupený, tak to je dobré. Se koupený je lepší, ale stojí to peníze. Víte co? A o tom teď se nebudeme bavit. My tu jsme kvůli tomu, aby jsme si zahráli čarovný. Jak vidí, no, myslím, že už jsem to říkal, že to je 1.5.1. Ale akorát mi to vyšlo. Si dám zrovna. Tak. Tak. Tak, tak. Tam vidím koně. Škorpion. Kruci, kdo to je? Kdo to je? Malý medvídek, půliš. Medvídek panda. Had. Jsem si říkal, proč to je tak světlo zelená, to je had. Tady ho nebudem provokovat. Nebo víte, co umí had udělat. Nebo ne. Snad to víte. Snad. No, to nás stejně nezajímá, jestli to víte nebo ne. Já bych si potřeboval něco vykutat. Krap. Něco vykutat a to lešnek, jak vidíte. Prostě tady se děje všechno různé. Třeba, že jsem před chvilkou umřel, že mě zabil žralok společný s piraní. A potom, jak jsem tam došel k tomu, tak mě znovu zabila ta piraně. A co jsme to našli? Nějaký brášek. Jako našla. Já nevím sice, co to je, ale já se podívám na nějaké videa, určitě se to dá použít. Na něco užitečného. Snad něco užitečného.
Nějak minule jsem hrál a jsem za něco koupil na serveru na čarovném 1.5 jsem koupil blbost, kterou na videu, tam na receptách jsem se díval a jako pryč se to tak vyrábí, ale ne, já jsem to zkusil a kvůli tomu jsem utratil 1 milion. To se jako další chce vydělat. A 1 milion jsem si nevydělal, já dal mi hodně. Takže to je vlastně jedno. Škoda, že tady asi nejde kamenný brnko. To by bylo fajné, no nejde. To bych měl hned. To si nevšímejte, to jsem tam dal, abych neměl tyhle věci. Takže to si nevšímejte. Jo, takže si dáme tak. Tohle si vykutáme. A můžeme jít dál někam do říkat. Nechci být zprostej. Krucná, jo, něco dělá. Jo, zabil sebe, ale ona musíme přeplavat, ale jsou tady dobré tyhle pozice, prostě, že to jsem fakt nechtěl, back, pustí, co to je, to je hrubý. No ale já to nechci. No já jsem důl, takže F8. Jo, dobré, je to pryč. A kluci, no já si musím dát ráno, po mně jde tenhle kůň. Aha, já mám meč, hej. Hej, já jsem fakt blok. Ty vole, jste se vyklubal slime nebo co? Ty vole, hej, tak čarovný Minecraft je nový. 1.5 jako, já nejsem na něho zvyklý, ale kde se vzal tady. Jsem to mě vykudla. Když najdete takové pány s roztrhaným tričkem jako bezdomovci, tak když ho dáte večer, tak oni se proměňují. Vlastně to zabíjí na vlkodlaka, že je to prostě přemění na vlkodlaka. A z nich může něco vypadat jako dobré věci. Takže je vesnice. Kytky na písku, tak to jsem neviděl. No, tady nic. Hej, ale že by tam mohla být tohle. Takže můžou být novinky jako tak. Hej, ale fakt se omlouvám za ty lagy. Hej, já nevím prostě jak stáhnu Optifine do čarovného 1.5 a já ty lagy prostě nesnáším, s ním se nedá hrát, ale fakt promiňte, já se fakt omlouvám. Tak blbý ty lagy, co? Lagy, tlaky. Počkej, já se asi vypravím tamhle. Ne, tamhle. Jo. A tohle si vemu. To si rád vemu. Tak. Tohle všechno si rád vemu. Hlavně
ty mrkvičky. Tam je kůň. Tak, takže můžeme jít dál. Snad nepotkám další obludy. A zase lag. Hej, já se ale fakt omlouvám. Já nevím, mně se to nějak laguje. Je medvídetku. A asi tady už to ukončíme. Takže příště uvidíte další. Takže zdarec. U dalšího dílu vás vítá Brian 32.